Já mám jednu dobrou příhodu a vlastně ty jsi toho součástí. Byl jsi tenkrát, no, byl jsi manažerem Plzně, jak se hrály ty zápasy pod otevřeným nebem v Brně? No. Byl jsi tam už, jo? Jo, jo. A nás trénoval Alois Adamčík, takže tam byli v neklidu úplně všichni tenkrát. Oblíbenec. Můj? No. Samozřejmě. A tenkrát se blížily tady ty zápasy, že jo? A my jsme na to čekali, že jo? Obrovský zápas. Měli jsme hrát právě s Plzní a se Spartou. 25 tisíc lidí, postavený stadion a všichni to chtěli hrát. No a nám se nedařilo a všichni byli nervózní, že budou vyměněni. No a stalo se, že Tomáše Svobodu jste si vzali vy do Plzně tenkrát. Jo, jo. No a Tomáš Svoboda říkal, hele, jdu do Plzně, takže si ten zápas tady zahraju. Ale tenkrát byla podle mě podmínka Brna, že on nesmí hrát v těch zápasech. Tak to se člověče nespomínám už, jestli to bylo takhle. No, takže Tomáš Svoboda přijel tenkrát s váma z Plzní, akorát si tam zatrénoval, vyfotil se na Instagram. Šel na tribunu. A šel na tribunu se koukat, no. Kosa byla pěkná, no. Tenkrát byla, no. A jsou takhle hodně, řeší se to hodně, Tomáši, když ten hráč přestoupí do nějakého mužstva a je vzájemný zápas těch dvou mužstev, že ten hráč nehraje? Ale já si myslím, že teď už to jako vymizelo, bylo to dřív. Samozřejmě se s tím nestotožňuju, protože když toho hráče jakoby nechceš, tak proč se ho potom bojíš? Jako, že jo? Takže myslím si, že spíše to teď ve fotbale, že teď už v tom hokeji jako to, už se to upozadilo a už teď si marně vzpomínám, jestli teď byl nějaký v posledních tradech nějaký případ, že ten hráč nemohl hrát. Jaká výměna, Tomáši, máš pocit, že se vám v Plzni nejlíp povedla za ty roky, co tam jsi? Hele, asi ne výměna. Protože původně to výměna být měla, ale bylo to letos, pak nám vlastně Boleslav Tyma pustila bez náhrady, tak to si myslím, že asi pro nás bylo jako za tu poslední dobu asi nejlepší terno. To byla krádež za bílýho dne, podle mě, co jste předvedli. Hele, já jsem se sám divil, protože tam nejdřív probíhalo jako trade, kdo za koho, a pak prostě přišla zpráva z čistého nebe, že vlastně si ho chceme, takže si ho můžeme vzít. No. Takže my jsme neváhali určitě.